Ahoj, dnešní díl začínáme tadyhle ve výběhu u Šmudly, protože já mám pro vás velice dobrý zprávy. Co pak, jsi hladovej? A on je tady velice spokojený, možná to, ta kvalita jídla teda není úplně podle jeho představ. On je teda mlsný jako dost, jo, popravdě, abych vám pravdu řekl. No a mám pro vás dobrý zprávy v tom, že se nám podařilo... No jasně, otoč se na nás zadkem. Ne, je docela vtipnej, tak já to snad nedořeknu. Podařilo se nám spojit s jednou organizací, která zachraňuje nějakým způsobem zraněný zvířata z Afriky a oni nám dodají samičku nosorožce dvourohého. Máme ji očekávat tak za týden, za 14 dní a my jsme jim samozřejmě museli slíbit něco na oplátku. A to něco na oplátku je pozornost, kterou jim budeme věnovat a osvětu, kterou budeme šířit. My tady máme naučnou ceduli o nosorožcích, my máme přiřazeného, jestli se nepletu, i veterináře, který se snaží zjistit něco víc. Ano, už máme ten výzkum hotovej, takže skvělá práce, o to děkuju. Ale oni by chtěli ještě víc, aby jsme šířili tu osvětu a já samozřejmě nejsem vůbec proti. Takže my tady uděláme novou oblast s výkladem o zvířeti, takže každý, kdo sem přijde, tak se tady o tom nosorožci může něco dozvědět, takže to je skvělá zpráva. Ale my nezůstaneme jenom u toho. Vidíte, že my jsme to tady trošičku vyklidili a srovnali se zemí. A plán je takovej, že bychom sem přidali takhle posezení s výkladem. Jedna, já myslím, že bychom možná mohli klidně i dát dvě vedle sebe. Myslím si, že by to mohlo být poměrně populární. A barvy, barvičky, jaký tomu dáme? Myslím, že není úplně špatný, možná takovou tmavší hnědou trošku. A jednu necháme oranžovou, víte co, jo. A tady to zábradlí, který nám tady zbylo, tak použijeme na to, aby nám tady má ze zhora nikdo nespadnul. Znáte lidi? Tak dáme to sem. Možná ještě, když na to tak koukám, tak bych se klidně nebál to dát i takhle tady po straně. Tak i na druhé straně. Výborně, no a teď samozřejmě, jestli se nepletu, tak tomu musíme přiřadit posezení 1, 2, potvrdit a co ještě nemá, povolit stojící návštěvníky, ne, necháme to takhle, měsíc výkladu, musíme se pro jistotu podívat, protože je, Manička nám čeká potomstvo, to je docela vtipný a každopádně dobrá zpráva. Takže Dzurik odvážnej se jako zrovna neupejpá, to je dobře. Nicméně já jsem se stejně chtěl tady našim koním převalským podívat, jak se jim daří. Právě docela spokojený, možná bychom mohli, máme už vyzkoumaný, myslím, že bychom klidně mohli tady zvednout kvalitu jídla. Finančně si to dovolit můžeme a já jsem se chtěl ale nicméně podívat, kdy je měsíc výkladu u koní v lednu. Dobře, takže můžeme klidně využít stejného školitele, kterého momentálně máme, protože on se zrovna dvakrát pracovně nepřetrhne. Je to Vašek a my bychom mu do jeho pracovní oblasti přidali ještě tadyhle výklad tento. Takže už to nebude jenom kůň, ale bude to ještě nosorožec. Není špatný si to pro jistotu pojmenovat, aby jsme na to nezapomněli. A výklad bychom naplánovali na nějaký jiný měsíc, aby to všechno stíhalo. Já myslím, že dva výklady do roka to snad zvládne. Lze tam házet i potravu, tak to je zajímavé. Počkáme si na to a tady bude dobrý výklad. Možná ještě tenhle koš tady trošičku překáží, že jo. Dáme ho semka. No a... Můžeme očekávat samičku, nějaký nadšení, no vidíte, jako je takový smutný, že jo, přijde mi, že by jako uvítal nějakou společnost. I tady u nosorožce bychom mohli, myslím si, jestli se mě to podaří nakliknout, tak zdvihnout trošičku tu kvalitu jídla. No a my ovoze a... Dění o koze, podívejte se, samička, jak se honem rychle probral, viděli jste to? Jak se honem rychle Šmudla probral, máme tady samičku, kterou nám teda dovezli z divočiny,
je vidět, že je zvyklá na společnost, tak já myslím, doufejme, že to ti dva nějak dají časem dohromady, samozřejmě nebude to snadný, Šmudla, kromě toho, že je vtipnej, a tak je taky poměrně stydlivý, co jsme ho tak mohli pozorovat, ale hele, podívej se, on se bude předvádět tady. Jo. Akorát, že člověče, to samičko, on to zatím jako moc nestojí, takže budeš muset předvést ještě nějaký jako další taneční pohyby. Ale vás, milí návštěvníci, bych požádal, abyste mi vymysleli nějaký jméno pro naši novou samičku, protože samozřejmě žádné nemá a já rád tyhle ty věci deleguju. Fešanda, co? Co říkáte? Já říkám, že teda rozhodně jo, ale my už se teď pojďme zase věnovat zpátky té himalajské části zoo, ve které teďka můžete vidět, jak pracujeme na novém výběhu. Přeci jenom budeme se tomu dál věnovat, jenom jsme si tady odskočili k nosorožům, protože to, že máme novou samičku nosorožce dvourovýho, to samozřejmě nelze nějak zlehčovat, že ono je to pomalu nejoblíbenější zvíře v celé naší zoo, takže to, že máme nový pár chovnej, tak to je obrovská událost. Pro koho bude tady ten výběh, který teď tady stavíme, tak klidně vám můžu prosradit, že chystáme to pro medvěda plavého, což je takový ten himalajský typ medvěda, takže ten sem zapadne úplně skvěle. Už máme přislíbeného jednoho, ale ještě to nějakou chvíli potrvá, ostatně my ten výběh pravděpodobně dneska stejně nedokončíme, ale podívejte se na to určitě, myslím, že je to docela zajímavé. A já bych udělal takový menší oslý můstek hned o výběh vedle k Irbisovi, kde už máme samičku chlupku, kterou jsme si přidali do zoo minule a já jsem vás, soukromé chovatele, žádal o to, abyste mi pomohli sehnat pro ní nějakého partnera, nějakou samičku, aby jsme teda měli chovný pár a mohli jsme začít tady ten druh tohoto krásného levharta nebo Irbise, chcete-li odchovávat. A velice mě překvapil, milé, zájem o tuhletu soutěž, takže moc vám děkuju všem za všechny vaše e-maily, za všechny vaše příspěvky. Byli to samý kvalitní kluci a já jsem z nich nějakým způsobem 4 teda náhodně vybral, protože myslím si, že nehledě na to, jakého vyberu, tak určitě to klapne úplně skvěle. Takže navštivte na mém YouTube kanále sekci komunita, kde dneska nebo zítra, doufám, že už dneska, že už teď v tuhle chvíli, kdy se koukáte na tohleto video, tak to tam je, abyste si tam na konci tohoto videa mohli teda kliknout a zvolit, jakého z těch samečků bychom teda do té naší zoo vybrali a tím vyberete i výherce téhleté soutěže, který se teda může těšit na tlého výběru DLC k Planet Zoo ode mě. Moc a moc vám děkuju, že jste se zúčastnili a že o to máte zájem. A my se pojďme podívat teda, co tady už máme. Pomalu se nám tady chystá takhle budova, kde bude mít ten medvěd vnitřní expozici, že se může schovat před tím největším vedrem a samozřejmě tady bude i možnost nahlédnout dovnitř pod tady tou pergolou. A ten výběh by měl zahrnovat ten vodopád a samozřejmě v plánu máme, že i pokud půjdete tady za tím vodopádem, tak tady bude sklo, skrz které můžete se do toho výběhu podívat. Cílem ještě bude potom, už samozřejmě zahradníci, už se na to chystají, že bychom tady nějak rozbili ten pohled, aby si vlastně lidi nekoukali přes ten výběh navzájem sami na sebe, tak to tady bude muset rozbít trošičku nějakou tou květenou, ale jinak si myslím, že se to docela dobře podařilo. A pokračovat v tom teda budeme během příštího dílu. S tímhle se blížíme do konce, ale nemůžeme samozřejmě opominout ještě pohled tady na tu krásnou slečnu, která už brzy bude paní. Spokojenost je na výši, ale podobně jako ten nosorožec, tady nemůžu si nevšimnout, že působí trošičku osamělým dojmem.
No a my bychom s tím samozřejmě s vaší pomocí příště něco udělali. A ještě pohled z dronu na naší zoo, kde se nám daří pomaličku a polehoučku vyplňovat tady tu pravou stranu. A takže ještě minimálně jedno, spíš možná dvě zvířata do Himalaje, ale nebudeme předbíhat, to zase někdy příště. Díky moc.